Takže Bruno Beckert nám do třetí řady nenastupuje do té opakované jízdy. Kdo jste to viděli, tak mi to potvrdíte, my jsme si to teďka zkoukli zpátky. Vlastní jezdecká chyba, náraz do mantinelu. Nikdo v tom jiný nefiguroval, jezdec prostě nezvládnul vůz a trefil zadním kolem mez a roztočil se do kotrmelců. Tak my tady máme vítěze divize D6, který nás sem přišel navštívit, Tomáš Jánoš, a jezdíte jak vlastně, pak bouráte. Jezdíte rychle. Я прошу тебя.